Co tam máš, Xaviere? Hele, nevím, ale je to obrovský. Kdybys toho přinesl pytel, dostal by si 100 litrů. 100 litrů. Prdele. Můžete něco našel? Přijel jsi to? Co to je? Nevím, vole, ale kopej dál. Ty padni odsaď, vole, to je moje místo! Ale stejně všechno vím. Ale já musím makat. To počkej, počkej, vole. Počkej, zbal si ten krám a vypadni. Ne, tak já jenom dokoukám, co najde, vole, do piva jdu.